Když jsme se naposled viděli, tak jsem mluvila o tom, že připravuješ nějaké jazykové kurzy pro děti. Jak ti to vůbec dopadlo? Dopadlo to dobře. Připravili jsme jazykové kurzy angličtiny a němčiny pro děti předškolního věku od 3 do 6 let. Od 3 do 6. Aha, to je docela brzo, ne? Může se to zdát brzo, nicméně optimální věk pro to, aby se děti začaly učit cizí jazyky, je vlastně už od narození. Ne vždycky je to samozřejmě možné v rodině a tak dále, a proto si myslím, že optimální doba, kdyby se děti mohly seznámit s dalším cizím jazykem, je právě v předškolním věku. Děti totiž v tomhle věku nevnímají učení jako učení, ale vnímají to jako hru a učí se velmi rychle. Takže na začátku nemusí nic umět, pak přijdou k vám a odejdou s čím? Děti k nám můžou přijít v okamžiku, kdy se nikdy nesetkali s cizím jazykem, a ani když vy, rodiče, neumíte žádný cizí jazyk, nebo neumíte anglicky, neumíte německy, děti provedeme úplně od začátku, využíváme k tomu spoustu výukových materiálů, využíváme k tomu učebnice a další pomůcky. No, učebnice vypadá zajímavě, nicméně neumím si představit, že právě takové malé dítě bude třeba, nevím, půl hodinu sedět u téhleté knížky, přece oni potřebují střídat aktivity, pořád něco nového. Přesně tak, tento kurz je zaměřen nebo založen na potřeby takhle malých dětí, takže učebnice tvoří jakýsi základ a o ten se opíráme a využíváme samozřejmě i písničky, příběhy, učíme se říkadla, básničky a hlavně si hrajeme. Takže pro děti celá ta výuka není učení, ale je to jakási hra. A s tou opičkou si taky hrajou? Přesně tak, tady toto je opička, která provází děti celou výukou, jmenuje se Monkey a důležité je, že mluví jenom anglicky, takže děti velmi brzy pochopí, že na opičku musí mluvit anglicky a snáze tak prolomí bariéru, kdy prostě nemluví česky a začnou mluvit automaticky anglicky. No, a co když třeba nebudou znát nějaké slovíčko, nebudou se umět vyjádřit v angličtině, můžou teda, nevím, na opičku třeba mluvit i česky, nebo na ostatní děti můžou mluvit mezi sebou česky? Určitě ze začátku samozřejmě děti se vyjadřují v češtině a postupem času začnou vnímat angličtinu. Každé dítě je samozřejmě jiné, někomu trvá delší čas, než se rozmluví anglicky. Nicméně čím více budeme dávat dětem podněty mluvit v angličtině nebo poslouchat angličtinu, tím lépe se to naučí. Kromě toho je ve výuce i lektorka, která případně může dětem pomoci i češtinou. No, zní to zajímavě, můžu se připojit třeba někam na ukázkovou hodinu. Určitě přijďte se námi podívat do dětského ráje v centru Ostravy v Komenského sadech, kde budou probíhat ukázkové lekce angličtiny i němčiny.